Lori, ahoj. Vítej u nového videa, jak naučit andulku mluvit. A dneska to bude slovo, co se možná bude všem líbit. To je počasí. Potom bude brrr, to je zima. Ano, ale dáme to po lehoučku. Takže teďka dáme slovo. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Brrr. To je počasí. To je počasí. Brrr. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí, počasí. To je počasí. To je počasí. Brrr. To je zima. Brrr. To je zima. To je počasí. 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 Počasí. To je zima. To je zima. Brrr. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. Lori, to je počasí. To je počasí. To je počasí. Brrr. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. Brrr. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Brrr. Zima. Zima. To je počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. Brrr. Zima. Zima. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Lori. No hodná.
háční rohlovice. To je počasí. To je počasí. Lory. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. Brrr. To je zima. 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 To je počasí. To je počasí. Zima. Zima. Lory. Lory. Kafičko. Kafičko. Ne slop. Lory. Lory. Pojď sem. Do lavice. Lory. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Lory. To je počasí. To je... Lory, vítej zpět u videa, jak naučit Andulku mluvit. Lora slobila. Slobidlo. Rošťáku jeden. Zlopidlo. A jdeme na to. Zlopidlo. Ti tak nevím říkat. Zlopidlo. Kdo tady zlobil? Lory. Já vím, ona je ráno. To by se ráda divošila. Tak jdem na to. To je počasí. To je počasí. Časí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. Brr. To je zima. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. Zima. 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 To je počasí. To je počasí. To je počasí. Zima. Lory, zima. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. Brrr. To je zima. Brrr. To je zima. To je počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí.
Prr. To je zima. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. Zima. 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 Prr. To je zima. Prr. To je zima. To je počasí. To je počasí. To je zima. To je zima. To je zima. To je počasí. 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 To je počasí. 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 To je zima. To je počasí. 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 Prr. To je zima. Prr. To je zima. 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 To je počasí. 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 To je zima. To je zima. To je počasí. To je počasí.
To je počas. To je počas. Počasí. Lori. Lorina, máš asi hlad ráno. To je počasí. To je počasí. Lori. To je počas. To je počas. Počas. To je počas. To je počas. Brr. To je zima. A to brr se hnedka chceš utíkat. A tam dávat nebude. Hlačíko říká brr. Tak pojď. To je počas. Lori. Lori, tady pojď. Hodně učká. To je počas. Chci se otočit do lavice. To je počas. To je počas. To je počas. Lori. To je počas. To je počas. To je počas. Počas. To je počas. To je počas. Čas. Lori. Tak jak když se takhle ptáček nesoustředí, tak je to zbytečný. Ale chcem trošku další video, aby další ptáček se učil, když je hodný. Lori. Budeš hodná? Lori. Ještě 2 minutky. Jo. Vidím, že po ránu s tebou nic není. Já to říkám pořád. Že vy jste noční sovy. To je počasí. To je počasí. Počasí. Poč. Lori. Hodná. Lori. To je počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. Počasí.
To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. Dáme kafičko. Dáme kafičko. Dáme kafičko. Lori. Něco, co tě uklidní, ti musíme vždycky říct, aby ses trošku uklidnila. Lori. Neslup. Neslup. Nezlob. To je počasí. Lori. Lori. Vítej, Lori, zpět. Dneska budeš znovu dostávat slovo, že zlobíš. Také budeš čartík a ty zlobíš. Co to bylo, Lori? Taková lekce. Ty dneska zlobíš. To jsou ty rána. Ty jsi ta noční sova. Lori. Lori. Ty jsi to dneska pokazil. Tak zkus to ještě napravit. Ještě 2 minutky. Ať je tam závěr. Lori. To ne. Takže. Víš, jaký to bylo dneska slovo? Dávala jsi vůbec pozor. Lori. To je počasí. Je to ono? Máš pravdu. Tak jdem na to. A pak bude čartík. Ty strašně jsi zlobila. Čartíku. A se čartík líbí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí.
To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. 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 To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. To je počasí. To je počasí. Počasí. To je počasí. To je počasí. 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 To je počasí. To je počasí. To je počasí.
Počas. Počas. To je počas. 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 To je počas. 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 To je počas. To je počas. To je počas. Čertíku. Čertíku. Byla zhodná? Konec hodiny? Lori? Tak jo, takhle se pozná ptáček, co se sklidnil a teprve vnímá pořádně výuku. No Lori, no co to bylo tady? To fakt ne. Musíš být poslušná. Nebo ty si hraješ na andílka, abys nedostala slovo čertík. Hele, se tak netvář. Najednou je z tebe andílek, čvartíku. No nic, zase z tebe andílek, ale my už se budeme loučit, tohle bylo další slovo, to je počas. A u dalšího videa se uvidíme. Lori, vstáváme. Brrr. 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 To ti vždycky rozdráždilo, to asi udělám s Čikým. Brrr. To je Sima. Brrr. Lori, hele, ty jsi teďka andílek. Ty zpytuješ svědomí, ale už se loučím s tebou. Ahoj, Lori. Ahoj.